Sadím se, že tenhle ten vege burger bude chutnat nejenom vegetariánům. Má super šmrnc, je bezlepkový a můžeš si ho připravit nejenom na grilu, ale i doma na pánvi. Tak sleduj. Polovinu cizrny rozmixuj nebo rozmačkej a smíchej se zbývající cizrnou. Do této směsi přidej tahýny pastu, sůl, římský kmín, mletou uzenou papriku, nesekaný koriandr nebo petržel, rozmixované vařené studené batáty a škrob. Vše pořádně zamíchej. Pomocí navlhčených rukou vytvoř jednotlivé placičky, burgery. Nech je na škrobem podsypaném prkénku odpočívat asi 10 minut. Rozpal grill a cizrnové burgery na žulovém kameni nebo na grilovací desce na oleji opékej z obou stran do zlatova. Já musela použít alobal, deska v tu chvíli po ruce bohužel nebyla. Burger housky rozpul a celý burger zkompletuj dle sebe. Já dala avokádovou směs, listy salátu, cizrnový burger, opečený plátek halloumi sýra, rajče a nakládané okurky. No a jestli si chceš tenhle ten recept užít se vší parádou, tak se nezapomeň mrknout na náš recept na celozrnné špaldové domácí burger housky. Pro více zdravých a jednoduchých receptů nás sleduj a dej mi vědět, jak ti burger chutnal.